dnes jsme tady z jediného důvodu. A to proto, že tento nevinný rybníček s kachničkama je znám jako jeden z největších škůdců tohoto okolí. A proto jsme se tu dnes sešli, abychom byli schopni ho vypustit. Chtěli jsme to vypustit, jenomže vše, co jsme k tomu použili, se nám rozpustilo, jelikož v tomto rybníku je jeden z největších obsahů kyseliny na celém světě. A nyní názorná ukázka. Tento velký klacek tam hodím za 3, 2, 1. Viděli jste to? Celý se rozpustil, jen dopadl na hodinu a už se rozpustil, jen zašuměl. A tady právě jsme zdokumentovali důkaz o tom, že je to opravdový ničitel. Není to jen nevinný obecný rybníček. Je to víc než to. Víc. Jihlavanka. Jihlavanka. Jak znechucené prostředí. Toto je největší hnus, který jsem viděl. Hnusné boty, které jsem někdo pohodil. Nebo hnusný plast, který patří do plastu. Ale to nevadí. Je to o tom, že my to potom jíme, nebo to dáváme nějaké zvěře. Ale je to tu poházené, jsou tu všude kelínky a je to hnusný. Navíc tato pole jsou blbě zorána. Takže vidíte, že tady je bažina, což je nechutné. Prostě vidíte to. A rostou tu kytky, které rostou u bažin. Je to prostě nechutné. A navíc tady ty hnusné skládky. Myslíte si, že by to takhle mělo dopadnout? Názorná ukázka PET flašky. Je to příšerné. Leží to přímo u pole. Toto je pole, ze kterého se sbírají plodiny pro naše živiny. Co pak je to normální? Mně nevadí, že jsou to plasty, ale že to leží přímo u zdroje potravy lidstva. A nyní tu máme ještě další problém. Přemnožení pavouků na veřejných hajzlech. Toto prostředí je jako stvořené pro všechny druhy pavouků. Vidíte je? Jsou tam. Sice skrytí, ale je jich tu hrozně moc. Je to nechutné. Je to příšerné. Ten se chodí na WC. Osobně je nesnáším. A toto by se mělo zastavit. Je to tu přímo přemnožené, vidíte, jak se to tamhle hejží. Určitě to vidíte. Já to vidím totiž tak. V předchozích dílech jste viděli bažina, ale jsme v přítomnosti. Viděli jste to? Byla tam bažina. Ale tady, podívejte se to, je to vyprahlá zem. Mohlo to být tady i zužitkováno, protože všude jsou jinak pole. Jenom tady ta suchá oblast. Myslíte si, že to je správné? Zamyslete se. Opět jsme zde na tomto místě, nejvíce kritizovaném z celých Četic, a myslím, že k tomu máme vlastní důvody. Zaberte prosím teď tento nevinný obecní rybníček. Všichni vidíte, je to on. Četický obecní rybník. Máme takový... Je prostě obecně známo, že do tohoto rybníku vytéká septik, který vyserou tito vesničané. Vlastně, a z tajných informací FBI víme, že tyto ryby se prodávají na sádkách. Co pak vám to přijde chytré? Ryby, které jsou živené septikem, aby požívali také lidé. To je neestetické a nehygienické. Podívejte se sami, pustí to zvěř. Vidíte to? Je to nechutně rozežlená ryba. Totálně kyselinovaná. A nyní prosím se podívejte na tyto nevinné kachničky.
Za chvíli se jim roztečou patičky. Nebudou se mít čím odpichovat. Je to tak smutné. A proto jako nepřátelé Greenpeace vám radíme. Udělejte s tím něco. A v první řadě si nekupujte ryby na sádkách. Vidíte toho muže? Ten muž má titanovou loď. Nikdo neví, kde sehnal tolik titanu, ale jiné vysvětlení zde není, protože dřevěná loď by se rozpustila. To je nám všem jasné. A tamhle kachničky, které utíkají před kyselinou. Ano. Ale tady máme jasnou ukázku titanové lodi. Názorná ukázka. Nikdo neví, co má v plánu, ale víme, že má v plánu plout na lodi. Zdá se, že se hodlá zakotvit. Bude to těžké, protože titanová loď je velmi těžká. Má kotvu, to uvidíte v dalších dílech. Ano, a nyní zaplouvá a už ho nevidíme. Ano, a tady vidíme, že muž měl v plánu se pouze projet. Asi testoval kyselinovzdornost této lodi. A vidíme, že jeho test byl úspěšný. Ano, tato loď překonala dokonce i čejetickou kyselinu. Což je úžasné, ano, v Čejeticích se dějí opravdu, ale opravdu zázraky. A teď tam máme strom. Chtělo by ho to posekat. Charlie, kde je Charlie? Musíme ho posekat. Tady je Charlie, mě ne, ten strom. Ano, už ho zase máme, výborně. Charlie, stav. Charlie, pojď sem, ty debile, Edvarde. Ano, a vypadá to, že ten muž bude za chvíli kotvit.